diváci a milé děti. Vítáme vás v divadle. V neděli 1. února 2015 proběhlo v kinosále Věrobnicích už tradiční pohádkové odpoledne. Je to představení loutkového divadélka Sedmi krásek a všichni loutkoherci jsou děti od 2. do 8. třídy. Celý program moderovala Michalka Francová z 5. třídy, jednotlivé pohádky uváděly ostatní děti. První pohádka o slunci, mrazu a větru byla malá lekce z přírodovědy. Zajímavostí je, že maňáskové loutky slunce, mráz a vítr ušila Aneška Sedláková ze 6. třídy, která také loutky vodila. Druhá pohádka, jak kníže pán obchodoval, nám ukázala, jak chytrý sedlák vyřešil obtížnou situaci svým důvtipem. Ty, poslechni, to koně mi prodáš, já to chci. Prodám, pane důstojníku, za 5 ran holí. To hrabátka, jako vyšpí. Zbláznil ses? Ne, pane důstojníku, nezbláznil jsem se, to je pevná cena. Třetí pohádka. O lišce, která měla pytel nápadů, nás poučila, abychom se nad nikým nepovyšovali. Liška však pýchou ani nevěděla, kde má zadek. Ty jedna vypelichaná mouro, jak to, že se mě vůbec opovažuješ zastavit a ptát se po mém zdraví? Co vůbec dokážeš? Kolik kousků umíš, abychom se porovnali? Honem! Rozvažte pytel urozenosti! Honem! Mňau, honem! Čtvrtou pohádku napsali bratři Grimmové a jmenovala se Král Drozdobrat. Diváci se smáli veselým situacím. Po těžkých zkouškách se hubatá princezna polepšila a král se s ní oženil. No ty jsi mi tu scházel nejvíc, bradu křivou, a s tím svým špičatým nosem bys mohl rozbíjet čnečí skořápky o kameny, jako to dělají drozdi. Dám ti svou jedinou dceru za manželku a hned také budete mít svatbu. Princezna sice po těch slovech hrůzou omdlela a nic jí to platné nebylo. Kde pak žije tvoje služebnictvo? Na půdě? Jaké pak služebnictvo? Zasmál se mládenec. Myslíš, že žebravý muzikant, jako jsem já, může mít ve svém obydlí sloužící? Kde pak, milá zlatá? Tady si všechno uděláš sama, to si pamatuj. Ale když ani s předením to nebylo nikterak slavné, rozhodl muž, že bude prodávat na trhu kameninové nádobí. Ach, taková ostuda, jestli mě uvidí někdo z našeho království. Pořadatelé děkují obecnímu úřadu, že půjčil sál zdarma. Loutkové divadélko Sedmi krásek hraje pohádky po celý rok už 17 let v sále na Faře. Přijďte se podívat a pobavit nejen děti, ale i dospělí. Přijmeme i nové děti, loutkoherce. Je tesař, klempíř, zedník, a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, poráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy, ta krmí slepice, ta peče cukroví, ten umí to a ta zas tohle, a všichni dohromady udělají moc. V neděli 8. února se náš kulturní dům proměnil v malé královstvíčko, v němž se pohybovala spousta roztodivných bytostí z našeho i pohádkového světa. Rozmanitost postav nikomu nevadila. Čarodějové ani víly nezneužili své moci v neprospěch druhých a pouze meči ozbrojení bojovníci to nevydrželi a použili svých zbraní aspoň k přátelskému měření sil bez jediné kapky krve. Všechny včetně muchomůrek, drobného zvířectva i dravců spojovalo nadšení pro jakoukoliv práci a chuť dokázat, že jim narostly zlaté české či moravské ručičky. Zahráli si na zedníky a budovali stěny i věže,
lovili na udici a král je odměnil zlaťákem za jakoukoliv ulovenou rybu bez ohledu na její velikost. Jako mlináři mleli zrní a nosili pytle obilí cestou necestou, zdobili perníky a po upečení v superrychlé troubě je mohli zbaštit, čistili komíny zvenku i zevnitř, pomáhali ševci, knoflíkáři a švadlenkám. Mezi jednotlivými pracovními výkony odpočívali aktivně, totiž tancem, rajděním a pobíháním. Jen v poločase na pár minut usedli, aby si poslechli pohádku o lenošné žížale. Ostatní žížaly varovali, že když se bude tak stavovat, sezobnej nějaký pták a bude po ní. Měla by si vylít aspoň jednu dívu do země, aby se měla kam schovat. Ale lenošná žížala se jen smála. Během svého karnevalu si děti připomněli různá řemesla, z nichž některá znají jen z pohádek, ale v běžném životě se setkávají jenom s jejich finálními produkty, aniž by přemýšleli nad jejich vznikem. Snad jim i tato zábavná forma dopomohla k novým objevům v oblasti fungování našeho světa. Díky všem, kteří vedli jednotlivé pracovní skupinky a vzorně si připravili kostýmy i pomůcky. Díky všem, kteří se přišli společně pobavit. Díky chřipce, že epidemicky nezachvátila všechny děti a umožnila tak hojnou účast, a díky i úřadu Městyse, který nám poskytl prostor pro naše radovánky. První lednový víkend vyrazila Bivojanka se třemi králi na tradiční koledu, kterou symbolicky započala tříkrálovou sbírku v Jedovnicích. Úterý 6. ledna při svátku tří králů se konala tradiční tříkrálová mše, při které byla posvěcena voda, křída a kadidlo. V závěru mše pak pan farář požehnal všem koledníkům. Čtvrtý skautský oddíl začal koledovat v chaloupkách a na kopci již v pátek v podvečer, kdy v chaloupeckém sále proběhl benefiční tříkrálový koncert. Třetí chlapecký a šestý dívčí oddíl pak vyrazil na koledu v sobotu dopoledne a obešel zbytek obce. Koledníci rozdávali při přání do nového roku tříkrálový cukr a letáček s informacemi použití sbírky. Koleda se neobešla bez tradičního zpěvu a žehnání domů nápisem s vysenou křídou K plus M plus B plus 2015, což znamená Christus Mansionen Benedicat, Kriste žehnej tomuto domu. Letos jedovničtí skauti do zapečetěných kasiček vybrali 52 449 korun, které budou společně s ostatními příspěvky použity na záměry tříkrálové sbírky 2015 oblastní charity Blansko. Podpora krizového ubytování se zajištěním základních životních potřeb lidí v náhlé, nečekané krizové situaci, pomáháme zdravotně postiženým žít v přirozeném sociálním prostředí, podpora dobrovolnického centra, vzájemná humanitární pomoc jako východisko z nouze a každé dítě má právo na radostné prázdniny. Každé dítě má právo na úsměv. Poděkování patří všem dárcům, kteří koledníkům otevřeli nejen dveře, ale i svá srdce. Oh.
Součástí tříkrálového víkendu byl i třetí tříkrálový koncert. Ten se konal v pátek 9. ledna v sále v Chaloupkách. Jako první vystoupil chrámový sbor. Ještě předtím byl ale koncert zahájen známou lidovou tříkrálovou koledou. Vstupné bylo dobrovolné a posluchači ho házeli do kasiček charity, takže se stalo součástí tříkrálové sbírky. Jako druhý vystoupil Banjo Band. Předtím do sálu dorazilo několik skupinek, které právě skončily koledu po Chaloupkách. Třetím účinkujícím byla skupina Třetí podání. Jsem černý pasažér, nemám cíl ani snad, vezu se na černo životem a nevím. Jsem černý pasažér, nemám cíl ani snad, vezu se od nikud nikam a nevím, kde skončí. Přítomní posluchači se dobře bavili a už teď se těší na příští ročník. Na koncertní část navázal taneční večer. Thank you.